Tohoto rozeskakování patří dvojici Zlatopáhek, Kejzer Post a Iveta Švejdová. Kejzer, jak to zvládne vyslovit. A ty principy, že to bylo ještě jen to. Jen to, jen tohle. Vysunul lavlek, šnek z ulity. A já mám jistě řekne, že to bylo na čas. Ale jsi náhodou šlála? Ne, já věděl. Měli se ještě do té kamery. A měli se mě mlaská, Roman, co? Kusí. Jestli to nespadá.